Brno-Bohunice je devátá největší městská část Brna. Původně se jednalo o samostatnou obec, která byla k Brnu připojena v roce 1919. Historie osídlení místa je ale ještě mnohem starší. První písemná zmínka o Bohunicích je z 29. září 1237, kdy římský papež věnoval Bohunice záborovickému klášteru. My stojíme před bohunickou kapličkou, kde se krásně snoubí ta bohunická historie, ta zachovaná jediná bohunická historie, ta nejstarší bohunická stavba s tou novostavbou sídlištní. Není náhoda, že Bohunice mají ve svém znaku vinnou révu. Vinařství zde patřilo mezi tradice a alespoň částečně se na historii podařilo navázat díky symbolickému obecnímu vinohradu. Tento místní obecní vinohrad jsme založili před více jak 10 lety. Tento vinohrad má 25 hlav. Každá hlava má svého kmotra, který se podle svých nejlepších možností o tu svoji hlavičku stará. Obecní vinohradníci vyrobí velmi kvalitní víno, které potom nabízí a podávají při různých kulturních a společenských akcích zde v naší místní části. Současné vedení radnice se snaží zajistit občanům kvalitní podmínky pro aktivní život. V Bohunicích si zkrátka každý najde to své, seniori, rodiny i děti. S potěšením můžu konstatovat, že se nám jak zamiluje za minulé volební období, tak i za toto volební období podařilo udělat spoustu věcí, které jsme si naplánovali. Ať už jsou to dětské hřiště, obnova dětských hřišť, výměna herních prvků, ať je to kamerový systém, který přispívá k bezpečnosti zde v okolí a který hodláme dále rozšiřovat. Jsou to i ale drobnosti, které možná někdo nevnímá, ale je to výměna laviček za lepší. Jsem hrdý na to, že se nám podařilo opravit všech 5 prostranství, velkých prostranství, které v Bohunicích máme a kde se shromažďují lidé. Důležité je pro mě také to, že máme opravené a udržované mateřské školky a školy a že do nich chodí děti a rodiče rádi. Ve školce to mám ráda. Máme žabičky třída. A za třetí máme v Bohunicích velmi kvalitní zeleň. Za dobu mého působení se podařilo zasadit spousty, možná tisíce nových stromů a keřů a máme kvalitní udržované travnaté plochy. Tady do té zeleně se nám podařilo velmi dobře integrovat dětská hřiště, které jsou dneska plné dětí. Nejvíc mě tam baví houpačka. Děti a rodiče určitě ocení nejen nová hřiště. Novotou svítí v městské části i veřejné plochy, kterých se podařilo opravit hned několik. První z nich, asi nejvýznamnější, je náměstí před radnicí. Potom bych zmínil krásné prostranství u pošty 30 na ulici Běloruská, velmi hezky upravený prostor před základní školou Arménská, před základní školou Vedlejší a v neposlední řadě prostranství obchodního domu Kavkaz. Množství realizovaných projektů pro rozvoj Bohunic by se nikdy nemohlo povést, nebýt sehraného týmu vedení radnice. Tomu se skvěle daří spolupracovat s místními občany, kteří se mohou se svými návrhy na představitele městské části kdykoliv obrátit. Budu rád, pokud se mi podaří z pozice místostarosty přispět k tomu, aby Bohunice zkvétaly, aby Bohunice byly prima adresou, aby zde mohly žít naše děti v klidu, ve zdraví, v pokoji, aby byly bezpečné a byly pro všechny. Každý rok investujeme desítky milionů do oprav našich škol a školek a myslím si, že to na nich je vidět. A jsme rádi, že máme ve školách a ve školkách kvalitní pedagogický personál, který dělá všechno pro to, aby naše děti byly spokojené. Já bych popřál všem bohunickým občanům, aby nás toto víno sjednocovalo a jak se říká u nás na Moravě, ve víně je pravda, pravdu mluví, kdo si zavdá, proto pravdu nemluví, který vodu enem piju.